Zdravím vás. V tomto videu si ukážeme rozdíl mezi zdrojem napěťovým a zdrojem proudovým. Poměrně často se mě ptáte, co to znamená, že je zdroj proudový a jak reprezentovat jeho rozsahy napětí a jak reprezentovat jeho proud. A ještě častěji se v práci setkávám s tím, že někdo nesprávně zvolí zdroj a zničí tím nějaké lecvítidlo. Já bych to chtěl pojmout trošku praktičtěji a neukazovat tady náhradní zapojení, ale spíše ukázat, jak se prakticky používají a kde použít který z těchto zdrojů. Oba zdroje, které jsem vybral, jsou poměrně kvalitní a spolehlivé a taky jsou poměrně odolné proti chybnému použití. Asi už jste pochopili, že bych tady chtěl mluvit hlavně o LED technologiích a proto si hnedka na začátek vysvětlíme, proč LEDky potřebují proudový zdroj a jaký je rozdíl mezi LEDkou a rezistorem. Tady můžete vidět porovnání voltamperové charakteristiky rezistoru a LED diody. Můžete vidět, že to je závislost proudu na napětí, to znamená, když já tady budu zvyšovat napětí, tak co to udělá s proudem? Odpor je velmi jednoduchá součástka, protože je lineární a tím pádem je tam nějaká přímá úměrnost, že když já zvýším napětí o jeden dílek, tak se mě o násobek tohoto dílku zvýší i proud. Tím pádem tady mám takto přímku. Ovšem dioda ta je téměř zavřená až do takzvaného prahového napětí a pak když napětí dále zvyšujeme, tak začne velmi prudce růst proud. A takže když já tady mám třeba 3 V a tak třeba na 2,9 V mě ta dioda nebude svítit téměř vůbec a proud bude protíkat naprosto minimální. A když tam dám už 3,1 V, tak už najednou proud bude někde tady a už LEDka bude svítit hodně a mohla by se spálit. A aby toho nebylo málo, tak ještě když se LEDka při proudu zahřívá, tak tím klesá její odpor a tím pádem při stejné napětí ještě dále roste proud. A samozřejmě ten růst proudu vede k dalšímu ohřevu, který vede k dalšímu růstu proudu a tak to bychom LEDky velmi rychle zničili. A tohle je přesně ten důvod, proč pro LEDky volíme zdroj proudu. No a abychom zjistili, jestli pro dané svítidlo potřebujeme zdroj proudu nebo zdroj napětí, tak se musíme podívat, jak je zapojené. Tady mám příklad takzvaného LED pásku, který je typickým příkladem LED zdroje na konstantní napětí a ten funguje tak, že je dělený na jednotlivé segmenty a každý segment vypadá takto. To znamená, vždycky na 12 V jsou 3 LEDky v sérii a pak jeden rezistor. A tento rezistor právě je lineární prvek, který už tam určuje konstantní proud. A pak samozřejmě v LED pásku jsou tyto segmenty spojeny paralelně. Takže tady mám takto jednu řadu, kdy mám rezistor a 3 LED diody a tady pak mám další řady, kdy mám další rezistor a další 3 LED diody. Takže tohle můžu bez obav zapojit na 12 V. No a pak tady mám LED modul, který už nemá žádný stabilizační prvek a má takto pouze jednotlivé LED diody zapojené v sérii. To znamená, že plus mě takto jde do plusu první LED diody a minus takto odchází z minusu poslední LED diody. No a tady už právě platí ta nelineární voltamperová charakteristika a už tady musíme pouštět konstantní proud, aby se nám ten proud neměnil v závislosti na napětí a v závislosti na teplotě. Teď si něco povíme o volbě samotného zdroje. Začneme u napěťového zdroje, protože je to velmi jednoduché. A tady, když máme štítek, tak tady máme napětí, které nám zdroj dá na výstupu, a pak tady máme proud, který nám dá na výstupu. A teď, když mi zapojíme vstup tohoto zdroje do zásuvky, tak on poběží takzvaně na prázdno a tady na výstupních svorkách si bude udržovat napětí. Bude se tam udržovat 12 V a my ho můžeme zatížit libovolným proudem od 0 do 3 A, na které je dimenzovaný. Tomu zdroji vůbec neublíží, když pojede třeba na 20 mA a taky mu vůbec neublíží, když pojede třeba na 3 A. A to nám říká, že si zdroj můžeme dovolit předimenzovat, a takže můžeme použít silnější zdroj, než je nezbytně nutné. Takže když já mám třeba spotřebič o výkonu 35 W, tak tenhle zdroj by to zvládl, ten 35 W, ale když tam dáme 60 W, tak on bude pracovat jenom lehce nad polovinou svého výkonu a tím pádem ty součástky nebudou pracovat na hranici svých možností a vydrží nám déle. Toto chování zdroje si teďka můžeme ukázat na umělé zátěži. Proud je teďka 80 mA a já jdu proud zvyšovat. Můžete vidět, že zdroj, který je dělaný na 3 A, tak nemá problém dát 1,10 A, to znamená mnohem menší proud, než na který je dimenzovaný. A když já budu teďka proud lehce zvyšovat, tak zdroj bude napětí dorovnávat, tak aby bylo pořád stejné. Když tady teďka máme určitý úbytek, tak to může být úbytek na kabelech nebo na svorkách. Každopádně vidíte, že napětí je poměrně stabilní. Tak teď už jsme za hranicí maxima zdroje. Takže teďka už jej přetěžuju a mám tady teďka 3,15 A, zdroj si drží 11,6 V, což je napětí včetně úbytku na kabelech, na svorkách a na měřícím přístroji. A ukážeme si, že zdroj má ochranu a když jej přetížím ještě víc, tak spadne a vypne se jeho napětí. Mohli jste slyšet indikaci výpadku napětí, zátěž nám začala pískat. A další věc, kterou jste mohli slyšet, tak bylo, že zdroj přibližně jednou za sekundu zkouší, jestli přetížení trvá. To znamená, že když vy třeba instalujete LED pásek pod napětím a během toho se vám ho podaří zkratovat, tak zdroj se vypne, vypnou se ochrany
Ovšem potom to vyzkouší třeba za sekundu, jestli už ten zkrat nezmizel, jestli už jste třeba ten šroubák neodstranili. A v případě, že zkrat zmizel, tak se rozjede. A v případě, že zkrat nezmizel, tak se opět vypne. Znova tady opakuju, že zdroj konstantního napětí je dimenzovaný pro drtivou většinu elektroniky a LED pásky a pro ostatní letosvětlení jsou obvykle zdroje proudu. Ještě než přejdu k ukázce zdroje proudu, tak bych chtěl krátce vysvětlit, co jsou tu ty umělé zátěže a co vlastně dělají. Takže tady tenhle přístroj, který má spoustu dalších funkcí, je primárně zátěž zdrojů konstantního napětí a funguje tak, že já tady vlastně připojím nějaký zdroj a pak nastavuju proud, který on má odebírat. Takže to funguje tak, že bez ohledu na napětí si tady elektronika hlídá, aby tady odebírala stabilní proud. To znamená, že když ten zdroj klesne třeba z 12 V na 8 a mám to nastavené na 3 A, tak ta elektronika bude pořád odebírat 3 A. A pak je tam zvučák, který se sepne asi pod 5 V a tím pádem, když to napětí už klesne hodně, tak mě indikuje, že se zdroj vypnul. Pak tady mám nastavitelnou zátěž pro zdroj konstantního proudu a ta funguje v podstatě jako hodně výkonová nastavitelná zenerka a tady si tímto potenciometrem nastavím úbytek napětí a proud tam teče takový, jaký zdroj dodá a proto je, jaký musí být pojistka. Takže kdybyste tady nastavil třeba 3 V a připojil tady autobaterii, tak tady poteče extrémní proud až do chvíle, než zhoří pojistka, protože ta zátěž tady bude snažit udržet 3 V tím, že bude neustále zvyšovat svůj proudový odběr. Dostáváme se k proudovému zdroji a jdeme si představit jeho výstupní parametry. Jako první parametr tady mám rozsah výstupního napětí, který je od 25 do 42 V. A tady už spousta lidí tápe, že nechápe, jaké napětí tady platí a jaké napětí tento zdroj dodává. Odpověď je taková, že tento zdroj je dělaný tak, aby dodával konstantní proud 900 mA a v tomto rozsahu napětí je schopen ho spolehlivě dodávat. Takže když tam připojíme nějaký odpor, tak by měl být spočítaný tak, aby při proudu 900 mA na něm byl úbytek mezi 25 a 42 V. A když tam připojíme LED svítidlo, pro které je to určené, tak by se měl počet sériově řazených čipů počítat taky podle toho napětí. Obecně se říká, že jeden LED čip má úbytek přibližně 3 V a tím pádem, když si počet čipů vynásobíme třema, tak bychom se měli dostat do tohoto rozsahu. No a jak jsem říkal, když se LED zařízení zahřívá, tak úbytek napětí na něm klesá a tím pádem my bychom neměli být na spodní hranici toho rozsahu, protože až by zdroj začal fungovat a zařízení by se začalo zahřívat, tak potom by to napětí kleslo pod spodní hranici a výrobce už nemůže garantovat životnost a spolehlivost zdroje. Takže ideální by bylo, kdyby zařízení mělo třeba 36 V za studena, úbytek, aby pak ještě bylo daleko kam klesat. Už ze samotné podstaty proudového zdroje je nám jasné, že zdroj si nemůžeme zvolit úplně, jaký chceme, ale nemůžeme ho ani nějak předimenzovat a tím pádem si musíme zvolit buď to stejnou nebo menší hodnotu proudu, než svítidlo vyžaduje. Volbou menšího proudu pak dosáhneme toho, že svítidlo bude svítit méně za cenu delší životnosti. No a pak tady mám ještě jeden parametr, který je u aut 55 V a toto je maximální výstupní napětí bez zátěže. Protože on se tady snaží dostat nějaký proud, ale když mu ten obvod rozpojíme, tak on není schopný to napětí nekonečně zvýšit, aby se tam zapálil oblouk a ten proud udržel. A tím pádem on to napětí zvyšuje až do 55 V a když pořád není dostatečný odběr, tak už je dál nezvyšuje. A to vlastně chrání výstupní kondenzátory v tomto zdroji a chrání to taky zařízení. Protože když se například přeruší jedna LED dioda, tak kdyby zdroj zvýšil napětí až například do 200 V, tak pokud by to měl na to dimenzované kondenzátory, aby si je nezničil, tak by tuto LED diodu prorazil a mohlo by tam dojít nějaké nebezpečné situaci. Mám tady umělou zátěž, na které nastavuju úbytek napětí, pak tady mám zdroj a pak tady mám ampermetr. Začneme tím, že si zátěž nastavíme do rozsahu zdroje. Tím pádem, když tady mám 25 až 42 V, tak já si můžu zátěž nastavit například na 30 V nebo lehce na 30 V. Teďka si zátěž zapnu a můžu zapojit zdroj. Tak zdroj je zapojený, LEDka se nám rozsvítila a zdroj nám dává 880 mA přibližně. Teďka mám klešťák ve stejnosměrném režimu a proto, když se kolem něj přiblížím magnetickým šroubovákem, tak ten magnetismus šroubováku to trošku rozhodí a nějakým způsobem se tam objeví nějaká jiná hodnota. Každopádně mám zkušenost, že tento zdroj je poměrně stabilní. Na zátěži mám dále LEDku, která je přes určitý systém bočníků udělaná tak, abych na ní viděl případné kolísání proudu, protože když proud kolísá rychle, tak to ampermetr nemusí zachytit, nemusím to vidět, ovšem u svítidla bych pak viděl blikání. Teď si můžeme vyzkoušet jednotlivé ochrany zdroje. Teď nám zdroj pracuje na napětí okolo 30 V a já teďka zkusím překročit horní hranici napětí. Tak už jsem na 43 V a zdroj pořád jede a na 55 V by se měl vypnout. Tak a vidíte, že přibližně, když jsem to dal lehce pod 58, okolo těch 55, tak se zdroj takto vypnul, nedodává vůbec žádný proud, tady jenom nějaký minimální, a tím pádem je zařízení chráněné. Potom můžu jít i pod spodní hranici napětí a to by měl zdroj začít pulzovat.
Tak už jsem na 16 voltech. Tak a vidíte, že přibližně na 10 voltech zdroj začal takto pulzovat. To už je zase spíná ochrana. Díváte se na měření změny úbytku napětí na diodě při jejím ohřevu. Máme tady 4 multimetry, respektive 3 multimetry a jeden telefon, kdy na červeném klešťáku vidíme proud přibližně, potom na žlutém vidíme napětí, na zeleném vidíme teplotu chladiče a potom na telefonu vidíme čas. Dostali jsme se na teplotu 60 stupňů Celsia a já teď kaletku vypnu, abych ji nepoškodil. Teď si ukážeme, jak by to nemělo vypadat a zapojíme si LED modul na zdroj napětí. Měření proudu bude přesnější, protože mám ampermetr zapojený v obvodu a není to klešťák, takže uvidíme, jak proud roste při stabilním napětí. Jinak tento modul jsem vykuchal z žárovky z takzvané kukuřice, takže to pro mě v podstatě odpad a tím bych tak nějak ospravedlnil, že ho ničím. Tak a viděli jste, že už začal blikat. Teď bych vám rád ukázal stránky ElProShop, na kterých si ukážeme, jak najít správný zdroj proudu. Takže jdeme do kategorie napájecích zdrojů. Tady si vybereme zdroje proudové. A zde už si můžeme vybrat výstupní proud. Jak jsem říkal, buď to menší nebo stejný, než potřebujeme. Potom si parametry upřesníme a vybereme si rozsah výstupního napětí. V tuto chvíli nám web nabídne zdroj, který se pro nás hodí. Dále pak existují proudové zdroje univerzální, například řada LCM od značky Meanwell, kde si pomocí miniaturních přepínačů nastavíme přesně rozsah napětí a proudu, který potřebujeme.